Takže, ahoj ahoj, já vás všechny zdravím a tak vítám u dalšího videa. Jak jste si mohli všimnout, tak den dva zpátky, Wargaming dával na svůj Facebook i Twitter, že tenhle ten týden dorazí do World of Tanks Blitz, jeden z legendárních herních módů, a je tomu vážně tak. Zítra 23. dubna v 8 hodin ráno bude k dispozici herní mod Uprising, respektive Skříšení. Ten tady byl už vlastně tady ten Halloween jako hlavní event a dal se v něm právě získat tady, kde pak ho máme. Likan a ještě myslím, že Nightmare. Tentokrát teda o žádný tank nepůjde, je to vlastně něco, jak teď byly Mad Games, prostě Wargaming potřebuje nahnat hráče zpátky do hry, takže chápeme se, proto bylo i to Gravity. A já se tady s váma podívám, o co vlastně ve hře půjde, takže si dám třeba proč je to tady a podíváme se na dovednosti. Není to jako, je to něco podobného, jako byly Mad Games, ale ne úplně stejný. V Mad Games jste měli jednu abilitu, kterou jste si aktivovali, a druhou, která byla aktivovaná po celou dobu hry. Tady máte 3 životy a začínáte s předinstalovanou abilitou. To má každý tank svoji teda, teda některý mají stejnou, jo, ale tu první si nemůžete vybrat. Za střílení do tanků a ničení enemáků dostáváte body, za které si po každé smrti můžete vlastně kupovat ability navíc. Takže když umřete, tak máte na výběr z jedné běžné ability, vzácné a epické. Myslím, že ta běžná stojí 100 bodů, vzácná stojí 200 a epická 400. Můžete mít aktivovaný třeba 4 ability najednou, to není vůbec žádný problém, že si tedy koupíte ramování a zároveň rychlost, to fakt není problém. Takže se dá potom i krásně kombit, že budete mít třeba 210% k výkonu motoru a zároveň ramování, takže budete úplně brutální stroj, jo. A nebo když tedy budete mít zvýšení poškození a jako dvojitý výstřel, tak taky to bude brutalita. Každopádně, já bych řekl, že to není nic složitýho na vysvětlování a podíváme se, jak nám to tady vlastně Wargaming sám popsal. Takže, event začíná 23. dubna v 8 hodin ráno a bude končit 28. dubna ve 23.00. Bude to fungovat vlastně jako jsou ranked hry. Pardon, ranked battles, to znělo strašně divně. Budete moct hrát od 8 od rána vlastně do půlnoci, přes noc bývá tady ten herní mod Viplay. A o co vlastně teďka půjde, tak jediný, co můžete získat, je tady ten herní avatar s vlkem, který už byl dostupný minule. Je to kumulativní avatar, takže pokud jste si třeba nestihli vyjezdit ten modrej, tak máte tu možnost ho dojezdit i teď. Není to teda nic extra, nebude vážně o žádný tank nebo něco takovýho. Ale mně stačí jen to, že teď ten event se nepočítá do statu a tanky, který vůbec nemáte, třeba na nich nemáte posádku a nechcete si pak na nich zkazit staty, tak si je můžete doexpit tady. Takže za mě úplně super, mě tady to stačí. Ještě se teda podíváme, co nám tady napsali v té druhé zprávě. Něco málo o těch abilitách. Můžete jich mít aktivovaných víc najednou, což je docela super, jak jsem říkal, můžete je perfektně kombit. Tak, když to si vypneme. Best of abilities, jo. Jak jsem to říkal, ta základní stojí 100, vzácná stojí 200 a epická stojí 400. Abyste si mohli Uprising zahrát, budete muset mít tanky 5. až 10. úrovně, takže když máte třeba 4, tak se bohužel Uprising nezahrajete. Ale tak 5 má skoro každý, bych řekl, a jestli ne, tak to rychle doexpěte a budete si moct zahrát taky. Takže já vám moc děkuju, že jste koukali tady na to video. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když hodíte palec nahoru, komentář, sdílnete tady to video. A pokud mě ještě nesleduješ, tak budu moc rád, když zaklikneš odběr a taky ten zvoneček u něj, aby ti další video nebo stream neuniklo. Takže jo, moc děkuji, že jste koukali a u dalšího videa nebo streamu se s váma loučím, takže čau. Mňau debile.